Tak, já se jmenuji Nikola Ivanov, jsem umělec, fotograf a grafický designer a jak už je patrný možná tady z té fotografie, tak oblastí mýho zájmu v posledních letech je téma spánku, který nakonec vyvrcholilo i tím, že jsem na tohle téma zpracoval svoji diplomovou knihu Odpočinek v neklidu. Cesta k tomu vlastně nebyla úplně přímočará, k tomu tématu té biopolitiky spánku přímo, vedlo to skrz nějaký zdravotní problémy a nějaký medicínský pohled na ten spánek až nakonec vlastně k té biopolitice, což je vlastně takový poměrně novej diskurs, který zohledňuje spánek ne jako nějakou intimní osobní zkušenost, ale spíš jako sociální fenomén, který je nám všem společný a který je i nějakým způsobem v současné civilizaci devalvovaný tím, že spíme míň a míň a vlastně žijeme v nějaký non-stop kultuře proudění informací, zboží všeho, kde vlastně ten spánek je nějakou poslední rezistencí našeho těla vůči té non-stop kultuře. Vlastně výchozí knihy, vlastně ty tři základní jsou tady ty, Simon Williams, Politics of Sleep, Jonathan Curry, 24/7, Late Capitalism and the Ends of the Sleep, a Alan Derrickson. Tohle to je obal té knížky, kde já jsem se teda rozhodl, že jelikož tady ten diskurs v Čechách vůbec není, takže udělám takovou knižní antologii, která se tomu tématu bude věnovat a je složená především z překladových textů různých autorů. Tady to je první z nich od Alexeje Penzina, který tvoří první kapitolu té knihy, ve který on se zabývá vlastně nějakou historií spánku nebo respektive historií myšlení o spánku vlastně od antiky až do dnešní doby, takže vlastně to tvoří takový logický úvod té knihy. V rámci vizuálně vlastně v té knížce pracuju stejně tak, jako je to přehled vlastně těch různých způsobů myšlení o spánku, tak pracuju analogicky i vizuálně v tom, že pracuju s prací jiných autorů. Tady v té druhé kapitole už pracuji s vlastními fotografiemi. To je právě ta kniha Jonathana Curryho, ze který vlastně v té antologii první kapitola. Je to pro mě obrovská čest, že se tady ten text podařilo přeložit do češtiny, protože ta knižka se stala v Americe velmi úspěšnou a vlastně byla přeložena i do asi 18 dalších jazyků. Tohle to je vlastně česká premiéra toho textu. Vlastně pro toho autora je podstatná ten aspekt tý... Dobře, už jsme u další kapitoly, která je od Simona Williamse, který je vlastně takový nestor vůbec tady té biopolitické debaty o spánku. Je to jeho kniha Politics of Sleep právě, ze který je v té antologii její pátá kapitola, která se zabývá především nějakou medikalizací spánkových chorob, vlastně i vývojem spánkové medicíny a i vlastně nějakou hrozbou farmaceutického průmyslu, který vlastně ty problémy se spánkem žádným způsobem neřeší, ale možná naopak ještě spíš dokonce podporuje. Tak, tohle to je čtvrtá kapitola, která se jmenuje Spánek je pro baby, elitní muže jako ideál bdělosti. A historik Alan Derrickson tady v té knížce, ze který přináším ukázku, zkoumá vlastně to, jak je v americké kultuře od doby vlastně protestantismu jako velmi silně zakořeněná nějaký chlubení se tím, že elitní muži, manažeři vrcholoví nespí a že by to vlastně měli dělat i jejich zaměstnanci. Je to například Thomas Edison, Charles Lindbergh a nebo Donald Trump. Nutný podotknout, že ta knížka byla psaná v době, kdy ještě nebyl americkým prezidentem. Tak a poslední text vlastně z té antologie je speciálně napsaný pro ní, je od Václava Janoščíka, jmenuje se Americká noc a vlastně jak jste v úvodu mohli vidět takovou tu videoinstalaci, tak to navazuje, to jsem dělal já, navazuje to právě tematicky na ní. On tak vydal knížku Nespos, pro ně je to spíš nějaká metafora. Tak pro vlastně oficiální vydání té knížky bych rád ještě doplnil to o další texty.
tady o Benjamina Rice, ukázku z jeho knihy Wild Nights, kde se zabývá nějakými utopickými modely spánku. Potom je to text od tady té dámy, jejíž jméno se mi velmi špatně vyslovuje, takže se o to ani nebudu pokoušet radši. A která diplomovala minulý rok na jedné švédské univerzitě právě s tématem spánku, který zkoumá v rámci třeba reality show, ve kterých se soutěží o to, kdo méně spí, tak si odnáší hlavní výhru. A potom ještě o text z knihy Insomnia od Aliny Brunet Summers, která se vlastně věnuje nějakým kulturním dějinám, tedy nespavosti. A hezky se to propoje právě i s tím Jonathanem Crerym. Tak, vlastně do toho oficiálního vydání ještě zbývá udělat následující věci. Rád bych, vlastně jako ta knížka má nějakou moji předmluvu, nicméně bych ji rád rozšířil, samozřejmě ještě o doslov. Co se týče té vizuální stránky, tak bych rád se spojil ještě s nějakým dalším grafikem, případně ilustrátorem, a nějak tu grafiku ještě nějakým způsobem trošku sjednotil. Samozřejmě to není, to je trošku běh na delší trať, nicméně bych určitě tomu rád ten čas a tu energii věnoval, protože jsem vlastně, se dá říct, jako posedlej tady tím tématem asi nějakým způsobem. Tak no, a to je asi tak všechno. Tak děkuju za pozornost. Děkujeme.